Nezvládneš to tady beze mě? Já ne. Já jsem jasná, no. Tak jsem smutná od rána. Já hlavně pár tu už nejsem, jo. Udělala jsem nám rezervičku 2 minutky, tak jsme si dali párek, veď. A mám kam poslát ty šaty, který jsem vybrala z těch asi 7. To je pro mě. Jo? Ještě to nejde teďka. Nejde to. Celou dobu. No? Jede to. Já říkám, nejde to. Vítám vás u nového videa, lidičky. Se jedu vyzkoušet svatební šaty. Byl tam nějaký tramtáry. Fanfáry, ne? Už co? Já to seru. Jo? Měli jsme vyjet klasicky před 20 minutama, pořád tady prostě stepujeme, nemáme natočený úvod, protože jsem měsíc natočila a neumím mluvit. Odjíždíme na zkoušku svatební šatu, Betty poprvé v životě se mnou nikam nejede, což je docela pochopitelný, protože nechce, aby je viděla. Doufám, že tady beze mě zvládne, zvládneš to tady beze mě? To ne. Já jsem jasná, no. Tak jsem smutná od rána. Bude to těžký. Ona se těší, až vypadnu, takže jedeme. Pa, pa. Lásky, máš brečet, jo? Pa, pa. Můžeš, jdem, lidičky. A všude se mi sekají ty čůrky blbý. Hodinu a půl. Nestíháme absolutně. Kolik mám přijest? 0,3 a mám tam ve 45. To stáhneš? Jo, jak? Prosím tě. Co stáhneš? Zeřeď dvojku. Čárová přijde 42. Dobrý, to je o 2 minuty kratší. Lidičky, chtěla bych vám říct, že prostě bych se měla jít léčit, jo? Já prostě na tu nedochovalnost jednou umřu. Prostě to tak je, nedá se nic dělat. Jedu opět pozdě. Chtěla jsem si dát rezervu a teď musím stavovat 4 hodiny. To je prostě konec, jo? Tak jo, tak já na to jdu šlápnu. Ne, šmaria, ne. Podle předpisů hlavně. Máme párky. Já hlavně párky moc nejsem, jo. Ale... Udělala jsem nám rezervičku 2 minutky, tak jsme si dali párek, veď? Dobrý pálep. Dobrý, jedem. Dobrý. Lidičky, jsem nervo. Já se ještě brzo jde. Jak jsi s tím velikost? Jakou mám? 36 nebo 34? Ty máš 34 drahoušku. Musíš být jenomčka. Ale že ty má prsa moc nevím. Ty už měl 38 nebo 36. Jak mám jako najít 34? Tady není ani jedno 34. O, nebojte se, nemám to. Je i 38, taky jsem tam už tady zkoušet. Fuck. No. Chtěla jsem vypadat jak víla. Bílý jsou tyhle cty hodně. A ty bys potřeba něco, co ti vystuží prsa, si myslím. Jo. Aby ti udělala krcký. Tyhle nemůžeš musím vypadat všechny. Later on in the night, when the crowds have gone,
We could talk under moonlight till dawn. We could stay to watch the sunrise. Je to náročný. Mám někam jít. Dopíjí, dej se. Nenásilně se. Jsem posadu, ona to tak dopije. Tak jdeme dál. Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Got myself free falling deep into your eyes. Já jsem zase za ruka. Že? Nebo ne? I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going, won't you stay with me? Přátelé, jako to mám trošku pocit, že to je lepší nakonec. Ty vole. Ty jsou nádherný. Já mám normálně pas v tom jak v čeličku. Ty vole, ty jsou nádherný. Sedlo ti to moc dobře. Ty mám asi vybránu. Zavíš, že to zbavit. To jsou boží. Jsou krásný. Že? Že nejsi trovnou. Ne, ještě bude hatit. Tak jo. No, tak jo. Já jsem rozhodla, já budu brečet. Tak jo, trvalo to asi hodinu, ne? To mega rychlý. Bylo to rychlý. Máme vybráno. Říkám, že jsem strašně šťastná. Já jsem nevěřila, že, si, že to vyberu takhle hnedka, jakože hnedka. Ale... Tak spoko. Strašně, já jsem úplně šťastná. Šťastná, my jsme se povídali celou dobu a ona nakonec úplně, jako vlastně já jsem zkoušela nějakých 6 nebo 7 šat. Vzala úplně ty poslední a to bylo prostě konec. Máš to? No Miláčku, tak my se dáme teďka najíst a jedeme domů, jo? Okay. Tak jo, tak pa pa. Taky bubník. Ještě vámce. Jo. Ahoj. Tak co? Mám šaty? Tak jo. Jo. Zamilovaná. Úplně, já ti pošlu video. No dobrá, a není tam doufám s tebou Bětka? Ne, jsi normální. Kam ty bary, jsi s tebou jela Bětka, doufám, že nikde čeká. Ne. Hele jo, já jsem si zkusila 7 šatů. Všechny byly nádherný, já jsem se tam, tam bylo miliarda šatů. Úplně říkala pořád, že jsem hrozně drobonka, že jsem úplně jako malinká, že všechno musela stahovat, nic mi pořádně nesedělo přes hrudník, že všechno bylo jako velký. Jako přes pás, ale i přes prsa. No a pak jsem nasadila tady ty a ona úplně, že mi je to fakt úplně jako, úplně přesně. Úplně jak prdel na hrnec, úplně mi to dělá úplně ozonký pás, krásný. A to byla úplně, to jako byla láska na první pohled a už jsem měla jasno, takže... Mám, no, tak to je jasno. Tak je super, no tak je pí, posílej, tak se těším. Tak jo, tak pa, pa, pa. Normálně, já jsem volala mamce, že jo, prostě vybraný šaty a říkám jí, já ti schválně nezávazně pošlu videa nebo fotky šatů, který jsem se zkoušela a pošlu mi, který se ti nejví nejvíc. A já říkám, to je mamka určitě vybere jiný, ale jakože to je jedno, jo, pro mě, protože prostě jsem chtěla, aby se to líbilo nejvíc. A mamka mi poslala ty šaty, který jsem vybrala z těch asi 7 a napsala tyhle nejvíc a já že jo, a ona jsem se pak trefila a jsou opravdu překrásný. Já jsem šťastná. To je pro mě. Jo? Tak já si jestli něco chcete, tak si běžte objednat, jo? Dobře. Tak jo. Musíš ukázat světu, jaká seš. Já jsem tady zamýšlená, tak tady popo a já tady úplně. Můžu dát ty do kapsy tohle? Děkuju si ho. Budeš mi spodní právě. Ano. Ale jako rychlovka, já musím veřejně odřít. Čučo. Jezu, stavíte. Ahoj, po písku. Dobrý den, pane.
Jezusinky. Už jsme doma. A jsme doma, už jsme tu. Přijeli jsme z výletu. Těžší vždycky jak taková. To je čokoláda. Jakoby taky hrala jsem nějaký bezešvý tanga a nenašla jsem. Nevadí. To by jsem koupila trenky včera. Rádi přišli. No takže. Takže přátelé, právě jsme se vrátili z Hradce. Byli jsme v salonu Lemonika, protože jsem dávala na Instagram takovou tabulku otázky odpovědi, protože jsem od vás chtěla slyšet nějaký rady, jo, a typy na svatbu, na dodavatele, na catering a tak dále. A nejčastěji se tam opakovala salon Lemonika, takže jsem vsadila na jistotu a jela jsem tam. Absolutně jsem nečekala, že sahnu hnedka po prvních šatech, po šatech z prvního salonu, ve kterém budu, protože jsem myslela, že budu objíždět třeba 5 salonů. Zkoušela jsem si 6 šaty, já už jsem o tom mluvila, ale chci to říct ještě jenom. A celou dobu jsem si říkala, že přeci nemůžu teďka tady jako si zaplatit. Já vím, že se platí nejdřív nějaká záloha, ale jakože jsem si říkám, tak tady zaplatím zálohu, potom pravděpodobně ty šaty nevezmu, protože si je vyberu někde jinde. A celou dobu jsem nebyla úplně jako přesvědčená o tom. No jenomže najednou přišly ty poslední. A to už jsem jako nechtěla do jiného salonu, takže to byly prostě ty, to byly oni. Zrovna píše Gabča. A Gabča dala přesně to, dala srdíčko na dvoje a to byly přesně dvoje, mezi kterýma jsem se rozhodovala. Tak to je hustý. No jo, Gabina prostě ví jak. Jak se těšíš, až mě uvidíš? Moc. A tak zkus hlavně popsat, jak si myslíš, že budou vypadat šaty, které jsem si vybrala? Hásku, já fakt netuším. Podle mě budou ti vidět kozy. Ne. No, takže tady vám někam Vojta hodí Instagram salon Lemonika. Doporučuji velice, to jsem absolutně nečekala. Normálně bych si řekla, že prostě v Praze budou nejlepší šaty, nejlepší salony, ale ty vole. Normálně jsme tam přijeli 3 patra, spoustu šatů. Bylo z čeho vybírat. Já už jsem se to dneska unavila, takže... Lidičky, máte se na co těšit, protože se chystáme společně na dovolenou a budeme celý 2 týdny točit. Takže... Bude spousta kontentu, bětky ve spodním, teda v plavkách. Bětky ve spodním. Jste se teda neviděli, jaký jsem se nakonec vybrala, což je dobře, samozřejmě uvidíte až na svatbě, ale viděli jste jich pár, takže mi dejte vědět do komentáře, jaký se vám líbil nejvíc. Jo a mám milion dotazů, jestli bude video ze svatby, tak ano, bude. To prostě nenechám vás ujít. Asi to. To je já už to ukončím.